Hey guys, já vás moc vítám u dnešního vlogu. Asi si říkáte, kde to jsem. Jsem u Niky v pokojíčku. A proč točím tenhle vlog? Rozhodla jsem se, že teďka prostě chci zase se vrátit do toho, do té doby, kdy jsem prostě vydávala videa pravidelně a ne jednou za měsíc. Omlouvám se. Takže zítra jsme se rozhodli s Niky, že si uděláme takový jako sesterský den. Prostě jako, že se prostě někam spolu vyrazíme. A protože zítra je teda jako pondělí, jo? Zítra jedou rodiče do Vídně pro auto a Niky na mě, že prostě jako Kiki, já nemůžu do školy, já prostě neumím testy a nechci dostat pětku. A já říkám, Niky, jsem na tom stejně, takže v pohodě. Takže pojedeme do Prahy, dáme si chata, půjdeme si koupit něco dobrýho, možná zajdeme i na pouť, takže na to se můžete těšit. A teďka si chceme pustit nějaký podcast, já ještě chci upravovat nějaký videa, no teda upravovat videa, chci upravovat nějaký věci ještě do videjka, do Gonotalku, který jsme točili spolu. Ten už podle mě vyšel, protože no, vyjde vlastně zítra v pondělí v 18.00, takže když už se na tohle video koukáte, tak už dávno vyšel, takže se můžete jít když tak podívat, pokud jste ho neviděli. A asi tak. Niky, chtěla jsi něco říct ještě? Jo, že má nechápete to? Moje ségra dokáže za 2 minuty to, co tady je v mém pokojičku, je takový bordel na mém stole, tak to. Má takový... Tady jím ještě, tohle je strašně skvělý recept, to vám tady dám TikTok, to je prostě chleba s česnekem, ale my jsme neměli česnek, takže jsem si tam dala jenom máslo a zapekla jsem to. Niky to tady má strašně hezký, já budu muset natočit nějaký room tour, ale má to tady teď strašně hezký, takže tak. Lukido, čauky! No super, oklepej si ty blechy. Čau, ahoj, lásku. Já jsem sem přinesla 2, no. Jo. Čau, ahoj. Už jsme jí dali obojek proti klíšťatům, takhle. Tohle ten šedej. To je, od čeho to je? Foresto, ne? Foresto, nebo jak se jmenuje. To jsou fakt jako skvělý obojky, to doporučujem. To jsou jediný, který fakt pomáhají, že pak jako na ní nejdou klíšťata, no, takže... No, super. Já jsem si teď stáhla asi 1 000 000 her, úplně zbytečných, prostě takovýhle největší krávoviny, co ti vyskočí vždycky jako reklamy, a stáhla jsem se asi 10 her. Jsem na začas. Good morning! Lukitko, je Paxi. Nazdar, ahoj, čau. Chceš jít ven? Tyma, ty mi vlezeš v oči tu kameru. Tyhle jsou hrozně dobrý. No, protože ty jsi usla včera, že jo? Já jsem to dokoukala. Bože. Čau, kde? Kam jdeš? Je 10.29 a my už teďka vycházíme.
už máme jako outfit, make-up a pojedeme na chatime. Nakonec jsme se rozhodli, že na tu pouť asi nepůjdem, protože nevím, zbytečně asi nevím, utrácet budem, protože zase jako půjdem na 5minutovou atrakci za kilčo, nevím, radši si dám chatime, dáme si ještě něco k jídlu a asi pak půjdem zase zpátky. Ten bus nám jde asi až za, já nevím, 8 minut a jsme tady mega brzo, že jo, že Niky vždycky musí být, co nejdřív to jde. A těším se na chatimek. Klasika Florence. Doufám, že to je naše tramvajníky. Samozřejmě, že to byla naše tramvaj, že jo? Takže tady čekáme asi už 5 minut. A, ale už jede, takže asi dobrý, já vypadám jak nějaký slon. Adidas. Ti to spadlo? Počkej, jaký je tvoje? Dáme tohle. Tohle jsme si dali. Kiki. Maně, už tam přijde. Pak jsem měnil. Ne. Tak, teď se vždycky zdravím. Tak teďka se přesouváme na photoshoot, že na pouť se vykašlem, že to je takový jako... Že budu maximálně 20 fotek. Určitě. Jo. Takže, protože na pouť asi nakonec nepůjdeme, protože bychom jeli zbytečně do Holešovic. Kvůli jedné atrakci, protože jsme chtěli asi jenom na jednu a Niky už je docela broke, takže Niky už je půr, takže se nikam nejde. Teď tady sedíme v zahradě, vůbec nevím, jak se tady jmenuje, ale tak, je to, nebo je to... V Slovanském domě. V Slovanském domě? Já nevím. Ale chodím sem někdy i v zimě, protože je to tady pak hrozně hezky osvětlený a teď tady úplně osekali nějak ty kytky, takže tak. Čekáme na tramvaj a pojedeme na gyoza knedličky. Vlastně buď středem pozornosti. Tak to tvory hodně vidět. Od 11 do 10, kolik je? Dobrý. Jdeš to ty? Co? Jak to rovneš ty? Proč? Knedlíčky byly fajn, je to sice v takovém trošku jako getu, ale... Tvojniky, koukej. Takový, jak jsou ty spocený dětci vždycky. Takže, jo, takhle no. Ta restaurace je někde tamhle, ale je to fakt blízko. Je to jedna zastávka od prostě Kamenická. Kamenická. Teď vystupujeme. Už teď? Tak. To je zatknětej, to že chodí na Přes chvilkou mi upadla ta naušnice. Byla to rána jako prase. Co to je?
nějak sekne. Co? Jdeme do K-shopu. Wow! No, tak vlastně jako hodnocení knedlíčku, tak 5-6-10. Čekala jsem to mnohem lepší. Jestli jste stihli třeba v modrém zubu si dát ty gyozakladničky, protože oni už je tam jako nevařej, tak ty byly mega dobrý, ale tady jsem to fakt čekala mnohem lepší. Teď je 13.24 a už se nestydím takhle natáčet před lidma, což si myslím, že je hrozně super. Já jsem vždycky natáčela takhle, aby mě prostě jako nikdo u toho neviděl. Ale... Tady máš tu malinkou kameru. Tak, no, jak je ta kamera malá, tak je to super. Takže si jdem koupit nějaký snack, na něco se tam podívat. A tam vám doporučuju, mají tam hrozně roztomilý hůlky. Takže... Já jsem nějakou další. Jo. Mám stovku taky. A pak nám pojede už autobus domů, protože nakonec na tu pouť asi fakt nepůjdem. Se to otevřený. Je? Jo. Jo, je? Je, počkat, jo. Chtěli jsme si něco koupit, ale nakonec jsme si nic nevybrali, protože budeme ještě do jednoho. Moči, takový vyplněný zmrzlinou, ale neměli tam zrovna jako vanilku, co má Niky ráda, takže jsme si říkali, že necháme to. Teď máme přijelo auto. A zaznova. Teda až by mě zabil, on vždycky úplně, ať se jako rozhlížím, ale já se nejsem už jako na to zvykla, nebo nerozhlížím se. Teďka je 14.55, už jsme doma, já už jsem si dala půlku, nebo skoro celý jsem sežrala už tohle sto poky. Ještě jsem si koupila tohle sto z příchodí mači a tohle sto mám kvůli tomu piercingu, protože si to jako čistím, takže tak. Protože mi prostě vypadla jedna ta kulička, ona se prostě očroubovala a já jsem se bála, abych jako s tím, kdybych s tím jako spala s tím piercingem, tak aby se to jako prostě jak, aby to prostě nevypadlo a nepoškrábala jsem se s tím. Tak jsem se ho na noc vyndala a už jsem ho měla asi 4 měsíce, takže prostě už to bylo zahojený, ale pak jsem šla do toho tetovacího studia, kde mi dělali ten piercing a ona říkala, tyjo, to by to nějak jako rychle srůstá a já jako, WTF, cože? A ona, že jak dlouho to máš a já na asi 4 měsíce píchnutý a ona, tak zajímavý a prostě to úplně prorvala, protože to už jako srostlo skoro, takže jako kdyby mi to píchli znova, no, takže jako nepíchli mi to znova, ale tím, jak to prorvala, tak se to... Tak to reaguje stejně, jako kdyby to píchli znova, takže to musím hojit stejně jako od začátku. Kdyby takže si to hojila furt, tak by, to, tak by tě to třeba nechci. Ale já si to furt hojila, mě to prostě srostlo. Co meleš? Tak tohle tak šoko. A ještě tyhle Oreo. Tak to můžu porovnat, že to je teda velikosti. A jo? No to stejně velký? Jo je. A tam ta. A jo. To nevím, ale tak to bude asi stejný. Ty zelený jsou hustácký. Tak koukáme se na opravdu zločiny. Je 16.43. Niky se tady dělá úkol, už jsme sežrali to poky. A já už jsem vydala videjko. Ty zadeš je kol té treska. No tak... Hey guys, myslím si, že tohle už by bylo teda pro dnešek všechno. Ještě jsem vám tady chtěla ukázat pár věcí a ještě něco říct, protože jsme byli teďka s Tadem na pouti a... Já když jsem jezdila na tábor, tak mi fakt jako hrozně šlo střílení z pušky. Takže jsem si jakoby vystřelila tuhle tu růžovou, ona byla na 3 špejlích a sestřelila jsem 2 a tu třetí pak jako dostřelila tady, protože
Chápeme. A ještě jsem dostala od něj jednu, co taky vystřelilo, a to je tahle ta modrá, vám je hned ukážu. Takováhle krásná růžová se třpytkama a takováhle modrá. Tady mám takhle kytičky, co mi dal, tak si od něj schovávám. Ještě tady, tahle, ta už je trošku off. Hey guys, dneska je sobota a 26. takže vidíte teďka tohle videjko. Dodržela jsem to, co jsem řekla na začátku tohle vlogu, že tohle videjko vyjde někdy o víkendu, takže jsem hrozně ráda. Jsou tady zase nějaké další updaty, takže jsem vám chtěla zase něco ukázat, co mi přišlo, nějaké věci, co tady musím ukázat, nějaký třeba update, protože si asi říkáte, co to mám zřa sama. A takže jako tak, chtěla jsem vám takhle ještě zase něco říct. To je taková klasika podle mě, že vždycky do toho vlogu nasázím jako víc věcí, aniž bych třeba jako plánovala, takže klasika. Ale začal bych teda asi těma řasama, byli jsme s mamkou včera na řasech. Nechci úplně dávat shoutout tomu jako studiu, kde mi ty řasy dělali, protože to nebylo moc fajn. Takže se omlouvám, ale dávala jsem to ještě tak na stories, takže jestli jste to stihli, tak super. Dělala mi to hodinu a půl, ale byl to taky, nemám z toho úplně dobrý prostě pocit, zážitek, nic moc. Jako ty řasy se mi líbí, trošku se bojím, že se mi ty řasy zničí, že mi psali nějaký holčiny, že třeba jako je mají 2 roky v kuse už, ale to já jako neplánuju. Plánuju je mít třeba jako 2 měsíce, měsíc, vůbec nevím, hlavně si je nechci zničit, protože moje přirozené řasy jsou nádherný, fakt je mám hrozně ráda, takže doufám, že se tím nějak jako nezničím. Stala jsem k tomu takový kartáček, ale jako už jsem se na to zvykla, hrozně moc jako usnadní mi to strašně moc, jako save mi to čas, protože ani nemusím jako používat řasenku, takže jako zase si říkám, že to ne, jako ty řasy nebudu zapatlávat tou řasenkou, ale říkám si, je horší to lepidlo, co je na těch řasech, nebo ta řasenka, takže úplně jako nevím, ale takhle. Ležela jsem tam na takovém jako na taký posteli vyvýšený, ona mi takhle jako byla vlastně takhle jako za mnou a tady měla ruce a takhle to jako dělala. A prostě mezi ty horní a spodní řasy vám nalepí jako takovou pásku a aby prostě měla prostor na ty horní řasy, tam se dá třeba lepidlo, když tak se podívejte, oni to určitě někde na YouTube nebo na TikToku budou mít spousta, nebo prostě jak se lepí řasy umělý. Já jsem furt, prostě hodinu a půl musíš mít zavřený oči a nesmíš ani mrknout, protože když mrkneš, tak se ti to lepidlo dostane na další řasy a pak se ti spojí, slepí a bude to nechutný. A já jsem furt mrkala, že jo, a ona furt jako tiš, protože to byla myslím Ukrajinka a furt prostě jako ticho, prostě jako nemrkej a já, že mě to prostě, že se omlouvám, ale že mě to pálí a svědí, tak prostě ať já nevím, ať to udělá co nejrychlejš, ať už prostě to máme, ať to mám za sebou. A ona prostě, to mě mrzí, ale musíte vydržet. A já, no tak prostě to udělejte co nejvíc jemný, to jde. A jako nebyla jsem na ní hnusná vůbec, jenom prostě ona furt jako tiš, ticho a já prostě jako, ty vole, co asi, když prostě musím mrkat, když je mi to nepříjemný, asi ne, takže prostě to bylo jako šílený. Jestli nevydržíte hodinu a půl nemrkat a mít zavřený oči, tak tam na ní nechoďte, ale jako zkusit se má všechno asi dobrý, nebyl to teda úplně jako nejlepší, nejpříjemnější zážitek, takže jako asi tak, ale asi tak. Teď se tady kouknu na nějaký update ještě, co mám v pokoji a na nějaký věci, na nějaký třeba kousky oblečení a tak. Přemýšlela jsem, že když točím takový ty videa jako girl talk nebo takový ty jako povídací, tak nemyslím teď jako vlogy, ale myslím ty edukativní, jako je girl talk třeba, tak jsem to mohla propojit s podcastem. Chtěla jsem si prostě, nebo plánuju to koupit si mikrofon, teďka je už konec března, takže někdy do dubna už to chci mít zařízený všechno. Chci si prostě koupit mikrofon a vždycky bych natočila prostě třeba ten girl talk a pak jenom ten zvuk bych prostě z toho vyndala a dala to na Spotify, takže byste měli vlastně jako video s tím jako obrazem na YouTube a pak byste si to mohli třeba pustit i na Spotify jako podcast, takže se na to strašně těším, už mám vybraný mikrofon, už jsme to s tátou na to koukali, takže se na to strašně těším, takže už jsem to jako oznamovala i na stories, asi už jako před týdnem, takže z toho mám hroznou radost a strašně se na to těším, takže super. Jediný asi jako update v pokoji, tak už tady nemám tu vánoční kytku, ale mám tady tuhlenstu růžovou, vůbec nevím, jak se jmenuje, takže tady mám tuhle, měla jsem tady předtím tuhle třpytivou vánoční. Teď tady mám teda tuhle a je to takový hnedka víc jako jarní, takže tohle. Málem bych zapomněla na tuhle nádhernou baby pink zip-up hoodie a tohle bílý tričko. Je to od jednoho klučiny, který má svoji značku Emotional, tady to máte, jak to vypadá na Instagramu. Je to nádherný, je to skvělý, je to jeho obraz, který namaloval a pak to dal vlastně jako potisk na tričko a na mikinu. Je to nádherný, má tam víc kousků, takže se určitě běžte podívat a je to nádherný.
Kdyby se vám něco zalíbilo, tak můžete použít kód na 30% slevu SALE30 a budete mít vlastně 30% slevu, což už jsem řekla, takže jenom takhle ještě takový info. A poslední věc v tomhle vlogu asi, tak jsem si koupila maču. Teď je takovouhle. Viděla jsem, jak i spoustu lidí si doporučovala, tak snad to bude dobrý. A koupila jsem si teda i naši jinu. Takovouhle tu míchačku, jak to jako zmáčkneš, ono to, můžeš do toho dát baterky a ono to pak jako šlehá. Takže jsem zvědavá, já jsem ochutnávala teďka někde matcha latte a fakt mi to chutnalo, bylo to dobrý, takže si to chci zkoušet jako dělat doma, zároveň matcha je super na energii a je to zdravý, takže tak. To je asi tak nějak jako všechno z updateu. Já si furt jako zvykám na ty řasy, ale hrozně se bojím, jako že se mi zničí ty moje jako přírodní. Takže tak, ale asi dobrý, děkuji, že jste se koukali na tenhle ten vlog. Určitě mi napište, co byste chtěli jako další videjko. A mějte se hezky.